I don't know whether you ever heard of a beloved saint in the Catholic Church, Saint Jerome. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o milovaném svatém katolické církvi svatém Jeronýmovi. Saint Jerome was a hermit living in a little grotto near the grotto of Bethlehem. Svatý Jeroným byl poustevníkem, který žil v malé poustevně kousek od Betléma. And once Jesus appeared to him and he told him, Jerome, give me a gift. Jednou se mu zjevil Ježíš a řekl mu, Jeronýme, dej mi nějaký dar. What gift can I give you, my Lord? You are the owner of the whole universe. Pane, jaký ti mohu dát dar, vždyť jsi pánem celého vesmíru. Now Jerome was translating the Bible from the original languages to Latin. Jeroným překládal Biblii z původních jazyků do latiny. And so he told Jesus, this is the most precious thing I have, the translation of the Bible. But I am ready to burn all these years of work for you. A řekl, pane Ježíši, toto je ta nejvzácnější věc, překlad Bible, ale jsem ochotný spálit všechnu práci během mnoha let. And Jesus told him, don't do it, Jerome, because that will serve the church for centuries. Ježíš mu ale odpověděl, nedělej to, Jeronýme, protože tvůj překlad bude sloužit církvi po mnoha staletí. Give me something else. Dej mi něco jiného. Well, my Lord, what can I give you? Pane, co ti ale mohu dát? Take my eyes. Vezmi si mé oči. Take my hearing. Vezmi si mé uši. My speaking. Vezmi si můj jazyk. My walking. Vezmi si mé nohy. And Jesus told him, well, Jerome, thank you, but these are the gifts I gave you. Ježíš mu odpověděl, děkuji ti, Jeronýme, ale to jsou dary, které jsem ti dal. I want something that is completely yours. Chci něco, co je jenom tvé. Give me your sin. Dej mi svůj hřích. It's really a very strange gift to give to the Lord, giving him your sin. Je to velmi podivný dar, dát pánu svůj hřích. And the end is the gift that Jesus is asking from us all today, our sins. A přesto je to dar, který od každého z nás dnes Ježíš žádá. Můj hřích. Look at David. David sinned. And he said to Jesus, he said to God, very clearly, I sinned in front of you. Podívejme se na Davida, který zřešil a který velmi otevřeně řekl Hospodinu, zřešil jsem před tebou. Look at this woman, who was weeping and crying her sins at the feet of Jesus, she was admitting that she sinned. Podívejme se na ženu, která klečela a plakala u Ježíšových nohou a veřejně se přiznávala ke svým hříchům. Jesus enters into the home of Simon the Pharisee. Ježíš vstoupil do domu farizea Šimona. Jesus was not eating only with sinners and with publicans. He was eating also, when invited, with Pharisees. Ježíš nejedl jenom s hříšníky a celníky, ale též, když byl pozván s farizeji. It is not true that Jesus didn't love Pharisees. Není pravda, že by Ježíš nemiloval farizeje. Besides eating with them, we find Jesus saying and giving us one of the most beautiful dialogues with Nicodemus. And Nicodemus
one was one of the hands of Pharisees. Kromě toho, že Ježíš jedl s farizeji, máme též v evangeliu zachován jeden nejkrásnější dialog mezi Ježíšem a Nikodémem a víme, že Nikodém byl jeden z představených farizeů. And remember that one of the main currents of the church, Saint Paul, was a fanatic Pharisee. A nezapomeňme, že jeden z hlavních pilířů církve, svatý Pavel, byl fanatický farizej. Jesus loves everybody. Ježíš miluje každého. Being a publican or a Pharisee. Ať už se to týká veřejného hříšníka nebo farizeje. Being a sinner or a saint. Ať už se jedná o hříšníka nebo světce. Being a Jew or a Greek. Ať už je to Řek nebo Žid. Being rich or being poor. Ať už se jedná o chudého nebo bohatého člověka. We are all sons and daughters of God. Všichni jsme synové a dcery Boha. Now, as you can see, Jesus is eating, invited by a Pharisee, and so he was surrounded by Pharisees. A jak jsme dnes slyšeli v evangeliu, Ježíš byl pozván na hostinu farizeem, proto byl obklopen farizeji. And the woman entered that room. A do té místnosti vstoupila žena. And this woman began to cry her sins, and tears were falling on the feet of Jesus. Začala plakat nad svými hříchy a její slzy skrápěly Ježíšovy nohy. Not only that, but she was wiping his feet with her hair. Dokonce mu stírala tyto slzy svými vlasy. And she was putting anointing with oil, with very precious oil, the feet of Jesus. A pak pomazala velmi vzácným olejem Ježíšovy nohy. Now this was a big scandal to Pharisees. Pro farize to bylo velké pohoršení. Because according to the law, a rabbi who let himself be touched by a sinner, he himself became impure. Protože podle židovského zákona, pokud nějaký rabí dovolil, aby se ho dotkl hříšní, sám se stal nečistým. So according to the law, Jesus was becoming impure in that moment. Podle židovského zákona v tom okamžiku se Ježíš stal nečistým. And Jesus here had to take a stand that was going against all the traditions of the Jews. A zde se Ježíš musel postavit proti veškeré židovské tradici. Defending that woman. Aby bránil tuto ženu. Jesus is not defending sin. Ježíš nebrání hřích. But Jesus is defending the sinner. Ale brání hříšníka. Jesus didn't defend adultery, but he defended the adulterous woman. Ježíš nespaloval cizoložství, ale bránil cizoložnici. The father of the prodigal son was not approving what the son did, but was embracing him because he remained his son. Otec marnotratného syna nesouhlasil s tím, co jeho syn udělal, ale přesto ho objal, protože stále zůstával jeho synem. We are all sinners. My všichni jsme hříšníci. But we can be sinners the type of Simon the Pharisee, or we can be sinners the type of this woman who went to cry her sin at the feet of Jesus. Můžeme být hříšníky, tak jakým byl farizej Šimon, anebo druhý typ hříšníka,
tak jak jim byla tato žena, která plakala nad svými hříchy. Simon was a sinner, but he didn't admit it. Šimon byl hříšník, ale nepřiznal to. He thought that by inviting Jesus for dinner, that was enough. Myslel si, že stačí pozvat Ježíše na večeři. He was a sinner, as we all are sinners, but he was not aware of his sin. Byl hříšníkem, jako my všichni jsme hříšní, ale neuvědomoval si svůj vlastní hřích. And so he thought it was right to condemn others. Proto si myslel, že je správné odsuzovat druhé. He thought that it was right that he could point his finger to that woman. Myslel si, že bylo správné ukázat prstem na tu ženu. Point his finger to Jesus himself. Aby dokonce ukázal prstem na samotného Ježíše. And many are sinners the type of Simon the Pharisee. A mnozí jsou takovými hříšníky, jako byl farizej Šimon. Instead of looking at our sin, we look at the sin of others. Místo, abychom se dívali na svůj vlastní hřích, díváme se na hříchy druhých lidí. Instead of having a compassionate heart, we condemn. Místo, abychom měli milosrdné srdce, odsuzujeme. That is not the true Christian. Ale takový není pravý křesťan. The true Christian is the one who has compassion of all others. Křesťan je ten, kdo má soucit se všemi lidmi. And then there are sinners, the type of this woman. A pak jsou hříšníci, takový, jakým byla tato hříšná žena. Recognize a přiznala se ke svému hříchu. Recognizing that she needed Jesus in her life. Která si uvědomovala, že ve svém životě potřebuje Ježíše. Recognizing that she couldn't make it by herself. Která si uvědomovala, že sama to nezvládne. And she was through her tears putting her sin at the feet of Jesus. A skrze své slzy vkládala své hříchy Ježíšovým nohám. This woman found Jesus, but Simon didn't find him. Tato žena pak našla Ježíše, kdežto Šimon ho nikdy nenašel. This woman was praised by Jesus, but Jesus reproached Simon. Tuto ženu Ježíš pochválil, zatímco pokáral Šimona. Now, if we have the experience of being forgiven by Jesus, then we feel the need of giving Jesus to others. Pokud jsme prožili odpuštění od Ježíše, začínáme prožívat, pociťovat potřebu Ježíše předávat druhým. And that was the life of Saint Anthony. A takový byl život svatého Antonína. Instead of leading that woman to Jesus, Simon condemned her and criticized her. Místo, aby Šimon přivedl tuto ženu k Ježíši, tak ji kritizoval a odsoudil. At the time of Saint Anthony, the church was full of heretics. V době svatého Antonína církev byla plná heretiků. And all were condemning them. A všichni tyto heretiky odsoudili. But Anthony didn't condemn them, but rather he gave them Jesus. Ale Antonín je neodsoudil, ale dával jim Ježíše. And in fact the life of Anthony was full of preaching to heretics. A víme, že Antonín velmi často kázal heretikům. He passed his life preaching in France and in Italy.
prožíval svůj život tím, že kázal ve Francii i v Itálii. Representing Jesus to them and giving them Jesus as a compassionate God. Kázal jim o Ježíši jako o milosrdném Bohu. Anthony here is a good example to us all. Vidíme, že svatý Antonín je pro nás pro všechny dobrým příkladem. Normally in the icons of Anthony we find Anthony with the baby Jesus in his hands. Obvykle v ikonografii nacházíme svatého Antonína, jak v ruce drží malé dítě. The story says that once Anthony was in a room and those outside saw light in that room from outside. Příběh říká, že jednou byl Antonín v místnosti a lidé viděli světlo. Lidé, kteří byli venku, viděli světlo vycházející z této místnosti. What is happening? A ptali se, co se tam děje. And somebody looked from the keyhole. A někdo se podíval dovnitř klíčovou dírkou. And he saw Anthony playing with a child. A viděl Antonína, jak si hraje s malým dítětem. But who was the child? Kdo byl to dítě? Anthony didn't have children. Antonín neměl žádné děti. It was Jesus who came to play with Anthony. Byl to Ježíš, který přišel, aby si hrál s Antonínem. And that is why we find many times the icon of Anthony with the baby Jesus. Proto na obrázcích nacházíme Antonína právě s tímto malým dítětem. It is as if Anthony is saying, I want to give you a gift. Jako kdyby Antonín chtěl říci, chci vám dát dar. I want to give you Jesus as gift of your life. Chci ti dát Ježíše jako dar do tvého života. Today we are here in thousands. Dnes je nás zde na tisíce. And I am sure we are all here with many, many requests to do to God through Anthony. Jsem si jistý, že každý z nás má mnoho prozeb, které se chce modlit a přednést Bohu skrze Antonína. Request for healings. Prosbu za uzdravení. Request for consolation, for encouragement. Prosbu za odvahu, za útěchu. Let them all be, they are good. Všechny jsou dobré. But Anthony wants to give me something more precious. Ale Antonín mi chce dát něco zácnějšího. He wants to give you Jesus in your life. On ti chce dát Ježíše do tvého života. The only one who can understand you. Jediného, který je schopný tě plně pochopit. The only one who can forgive you. Jediný, který je ti schopný odpustit. The only one who can change you. Jediný, který tě může opravdu proměnit. The only one who can fill you with love, with joy, with peace. Jediný, který tě může naplnit pokojem, radostí, láskou. After all, the life of every one of us is running. Running for peace, running for joy. My vlastně všichni ve svém životě hledáme a toužíme po radosti, po pokoji. But many times we go through other streets and other paths, thinking that we can find peace and joy there. Ale častokrát se vydáváme po nesprávných cestách a myslíme si, že na jejich koncích najdeme pravý pokoj a pravou radost. That was what happened to David when he wanted the wife of Uriah. To se stalo Davidovi, když zatoužil po Uriášově ženě. And he committed adultery, and he committed murder, thinking that he was going to reach
joy and peace. A pak si složil, dokonce zavraždil a myslel si, že prožije radost a pokoj. That is what happened to this woman, prostitute, who thought that by selling her body to different men, she was going to gain joy, to gain peace. To samé se stalo této ženě, prostituce, která si myslela, že když bude prodávat své tělo různým mužům, že získá radost a pokoj. But then David became aware and he turned to God. Ale pak se David zarazil a vrátil se k Bohu. The woman became aware and she turned to Jesus. I tato žena se probudila a vrátila se k Ježíši. And that is what Anthony today is offering us. A právě toto nám dnes Antonín nabízí. He's telling to every one of us, I am ready to help you to find Jesus in your life. Říká každému z nás, jsem ochotný ti pomoci najít Ježíše ve tvém životě. Look at Jesus in my hand. Podívej se na Ježíše, který je v mé ruce. I want to give him to you. Chci ti ho dát. And that will be the gift of Anthony today to every one of us. Toto je dar, který Antonín dnes dává každému z nás. Today we are here, Anthony. And we are here because we all lack love, joy and peace in our lives. Svatý Antoníne, dnes jsme zde právě proto, že všichni, všem se nám nedostává ve svém životě láska, radost a pokoj. And today you want to convince me that only Jesus is joy and peace. A ty mě chceš dnes přesvědčit, že jenom Ježíš je radost a pokoj. Thank you for giving me this light. Děkuji ti, že mi dáváš toto světlo. And help me to open my heart to receive Jesus in my life. Pomáhej mi otevřít své srdce, abych do svého života přijal Ježíše. In entering my house and my heart, you will find disorder, my Lord. Pane, když vstoupíš do mého domu, do mého srdce, najdeš tam nepořádek. But you are the only one who can bring order in my life. Ale ty jsi jediný, kdo může vnést řád do mého života. Take my sin. I give it to you. Vezmi si můj hřích, odevzdávám ti ho. At times I feel attached to my sin. Protože častokrát cítím, že jsem svázán se svým hříchem. Let me cry my sin at your feet. Pane, dovol, ať u tvých nohou pláču nad svými hříchy. Let me anoint your feet with the virtues of my life. Pane, dovol, ať pomažu tvé nohy cnostmi svého života. And let me be a witness of you, my Lord, in front of others. A dovol, ať se stanu svědkem o tobě před druhými. As this woman was not afraid of Pharisees, of giving a witness of her repentance and of her renewal. Tak jako tato žena, která se nebála farizeů a svědčila o svém pokání a obnově. And may I hear today the words that you said to this woman. Pane, ať slyším stejná slova, která jsi řekl této ženě. Aby naše srdce bylo stejně otevřené jako tvé pro Ježíše.